Hezké odpoledne, vážení posluchači. Vítejte na webináři společnosti Továrna na dokonalé programy, který dnes pro velký zájem ze strany zákazníků a partnerů opakujeme. Já jsem Jana Dvořáková a budu vás dnešním webinářem provázet. Dnes se budeme věnovat bezpečnostnímu řešení Secure Winbox, které vám za okamžik představí a ukáže ředitel naší společnosti, pan inženýr Václav Šanša. Po jeho prezentaci vystoupí pan Jan Krejčí z Právnické fakulty Univerzity Karlovy, který bude mluvit o tom, proč si řešení Secure Winbox vybrali a jak ho používají. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak je možné v průběhu webináře posílat formou chatovacího okna nebo je klást až v závěru webináře. A nyní již předávám slovo panu řediteli inženýru Václavu Šanšovi. Dobrý den, děkuji všem za to, že jste se připojili k našemu webináři. Jak říkala kolegyně, budeme se dnes věnovat bezpečnostnímu řešení Secure Winbox, které vlastně zahrnuje dvě technologie. Jedna je ochrana lokálních účtů na stanicích a serverech Windows, Linux, Mac OS X a nově pracujeme na řešení pro LDAPové účty. A ta druhá část je bezpečné úložiště, které umožňuje ukládat hesla, certifikáty, soubory a tak dále. V obou případech vám nejdříve o tom něco řeknu, mám připravenou živou ukázku a pak můžeme se věnovat vašim dotazům nebo připomínkám. Začneme tedy tou částí, která našemu produktu dala jméno. My ten produkt vyvíjíme už vlastně 14 let a původně, protože se tak jmenuje Winbox, tak jsme měli řešení pro počítače s Windows. Posléze na žádost zákazníků jsme rozšířili tu podporu i pro Linux. Tady samozřejmě na místě otázka, pro jaký Linux podporujeme, testujeme s 12 distribucemi Linuxu, jako je SUSE, jako je Red Hat, jako je CentOS, Debian a tak dále. A samozřejmě Mac OS X, ten podporujeme od verze 10. Já jsem si tady připravil několik bodů, které jsou důležité, proč vlastně jsme to řešení vyvinuli. Čili jaká rizika vidíme v prostředí našich zákazníků a konečně samozřejmě i v našem prostředí a jakým způsobem je řešíme. Velice typické je, že správci, často prostě je to z historických důvodů, nebo je to proto, že používají nějaký způsob klonování, takzvaný imaging, kdy vlastně vytvoří obraz z té stanice, ale může to být i serveru a všechny další instance generují tak, že ten obraz uloží na další počítač a používají ho. Tím se stane to, že na všech těch vlastně instancích z jednoho obrazu je stejné heslo. Myslím tím třeba v případě stanice Windows stejné heslo uživatele administrátor. Samozřejmě uživatel administrátor, ten na té stanici je vždycky, někdy odpovídáme na dotazy, ale ten se přece dá zakázat. Ano, ten účet se dá zakázat, ale dá se stejně povolit a právě kvůli řešení možných problémů s tou stanicí nebo třeba s jejím připojením do sítě, tak se dá povolit, i když nejste oprávněný správce v doméně. Třeba můžete to povolit prostě jenom přepnutím do servisního režimu a Windows zareaguje tak, že ty lokální účty povolí. Na jiných systémech tam prostě ten lokální účet stále existuje. Samozřejmě pak se stane to, že jakmile to heslo unikne, tak vlastně ten, kdo se k němu dostane, tak může na jakýkoliv počítač, se kterým prostě se s tím heslem, na který se s tím heslem připojí. To je samozřejmě riziko, které si lidé neuvědomují. Neuvědomují si to, že jestliže někomu prostě sdělím heslo od počítače nějakého prostě pracovníka, který nepracuje s citlivými údaji, tak jsem mu vlastně sdělil i heslo od počítače nejvyššího šéfa, což
což je problém. Tomu mám poznámku, protože společnost Microsoft, bavíme-li se o Windows, tak tohle velmi dlouho ignorovala a vůbec vlastně k tomu nebyly žádné informace a my, když jsme zákazníky upozorňovali na rizika s tím spojená, tak říkali, no Microsoft o tom nemluví, to prostě není žádný problém. Naštěstí, řekl bych, loni v květnu, konkrétně 1. května 2015, Microsoft zveřejnil svoje řešení, které nazývá LAPS, to je taky Local Administrator Password Security nebo Solution. A tohle řešení je teda pro určitý verze Windows, musíte samozřejmě mít, že ty stanice v doméně a tak dále, tak jak je prostě u Microsoft zvykem, ale je tam agent, který ta hesla dokáže měnit. Oni je teda mění tím způsobem, že agent to změní, přenese do Active Directory nebo do domény a uloží jako vlastnost stanice. Není to tak bezpečné jako řešení, které vám tady prezentuji. Neumí to prostě samostatně stojící stanice Linux, macOS a tak dále, ale důležité je, že oni k tomu vydali dokument, ve kterém říkají ano, lokální účty jsou bezpečnostní riziko. Čili i sám Microsoft tedy potvrdil, že existence našeho produktu má svůj význam. Samozřejmě pokud máte na všech počítačích nebo na podskupinách třeba jedna pobočka má jedno heslo, druhá pobočka má druhé heslo a podobně, pokud tam máte stejné heslo, tak nemáte nad tím žádnou kontrolu. Jo, ať už dojde k tomu, že to heslo unikne, nebo dojde k tomu, že uživatelé, jeden se to dozví, sdílí to s ostatními, často v tom režimu, že hele, já už vím, jak to udělat, aby si mohla tady nastavit svého pejska jako fotku na ploše a tak dále, nebo samozřejmě může dojít k náhodným únikům, k nehodám, bezpečnostním nehodám, tak nad tím nemáte v takovém případě absolutně žádnou kontrolu. A je samozřejmě to i v běžné práci. Jakmile prostě více lidí, ať už to jsou správci nebo uživatelé, sdílí jednu sadu, jedno jméno, jedno heslo, no tak pokud se pak řeší klasicky české, kdo to byl, tak všichni řeknou já ne. No, a z toho přihlášení se velmi obtížně prostě zjistí, možná kdybyste třeba zkoumali, kdybyste takovou informaci měli, z jaké IP adresy nebo něco podobně, ale obecně je to prostě nezjistitelné, kdo z nich to byl, kdo věděl to jméno a heslo. A teď si vemte, že když to unikne, a teď víte o tom, že to uniklo, nebo víte o tom, že je nějaký třeba spor s někým, kdo to ví, a vy byste potřebovali na všech těch zařízeních to heslo změnit v případě takového rizika. To je nereálné. Není šance to prostě na těch stanicích změnit, takže pak jenom zbývá říkat si, tak uvidíme, jako co se stane. Jo? Prostě jakmile to jednou unikne, jakmile to někomu řeknete, tak je to už prostě kompromitováno navždy. Navždy ten člověk to heslo ví a může vám nakrásně říkat, že ho nepoužil. Jo, ale prostě ho má. A samozřejmě nejde tady jenom o vaše vlastní zaměstnance, vaše kolegy, ale jde i o pracovníky třetích stran, pracovníky firem, které poskytují různý servis, protože to je většinou pro vás, jako pro provozatele toho prostředí, které chceme zabezpečit, tak je to prostě nějaká skupina lidí, oni si sami řídí, kdo bude v nich pracovat, nebude v nich pracovat, a tím se ta kontrola ještě zeslabuje, je ta kontrola menší. Přitom je to běžná věc. V podstatě tohle je něco, co stojí za tím, proč jsme vůbec ten produkt začali vyvíjet, protože v roce 2002 my jsme pracovali pro společnost Ahold, to byl pro nás vynikající zákazník, který se zabýval do hloubky bezpečnosti. Společnost Ahold je ta společnost, která provozuje hypermarkety, supermarkety v naší zemi. Dneska už jich mají přes 600, tehdy jich bylo nějakých, 280. No a na každém tom supermarketu jsou stanice, jedna stanice řídí konvektomat, co peče kuřata, druhá stanice řídí váhy, nahrává do nich ceny a jaký zboží tam vůbec je a tak dále. Jo? A servisní technici firem tam chodili, že jo, vždycky říkali, pojďte tady mě přihlašte, aby jsem to mohl dělat. No, stalo se, že někdo jim řekl, jaký je tam heslo, oni
záhy zjistili, že na jiných prodejnách je to taky stejný, tak už potom přijeli do další prodejny. Říkali, nevšímejte si mě, já všechno vím, já si tady můžu prostě sám pracovat, no, což bylo samozřejmě veliké bezpečnostní riziko a z toho důvodu vlastně Ahold inicioval nějaké řešení. Hledali řešení, my jsme vyvinuli, máme teda, co jsem tady neuvedl, máme i agenta třeba pro NetWare, protože tehdy na každém supermarketu byl jeden NetWareový server. Čili to jsou ta rizika, kterým čelíme. Samozřejmě z toho pak vychází i to, že riziko, které tady nemám přímo napsáno, že pokud máte třeba někoho, kdo prostě ví to heslo nebo ta hesla, protože to patří k jeho pracovním povinnostem a vy se s ním rozjedete ve zlém, což je prostě věc, která se bohužel stává, tak samozřejmě je tady pak ještě riziko, řekněme, třeba nějaké úmyslně způsobené škody. No, čili to jsou ty problémy, které vidíme. Security Box jako řešení pro tyto situace používá přístup, které jsme nazvali heslo dne. Že? To, co prostě armády po mnoho set let používají velmi úspěšně, prostě samozřejmě v té armádě je to trošku jiné, tam se vám může stát, že přijdete k bráně, máte říct heslo dne, vy ho nevíte, oni vás zastřelí, to by se tady v IT stávat tedy nemělo, ale je to velmi vyzkoušená technologie. Jde o to, že prostě, abyste mohli vstoupit, abyste se mohli autentizovat, tak musíte vědět to heslo, které je k tomu potřeba. A to heslo se mění každý den, takže i když se ho dozvíte prostě jeden den, tak druhý den to heslo nejde použít. No a samozřejmě potom máme nějakou skupinu lidí, kteří to heslo věděli a ten, kdo ho věděl, tak to je potenciální viník. Samozřejmě i s odkazem na ten předchozí slide, pokud ho vědí všichni a vědí ho pořád a před měsícem bylo stejný a před 2 měsícema bylo stejný, tak to máme jako opravdu hodně viníků. Už se mi stalo, že jsem prostě byl zákazník a tak jsme se o tom povídali a on říkal, no víte, jako my to jsme to dlouho neměnili, tak těch lidí, co to ví, je asi 150. No, tak to je samozřejmě katastrofa z pohledu prostě řešení nějakého bezpečnostního incidentu. Takže my používáme tento přístup, čili máme agenty pro ty operační systémy. Tady mám uvedeno, že podporujeme Windows XP a vyšší Linuxy, ty distribuce se měla Mac OS X a ten agent na každý den nastaví nové heslo, které nějakým způsobem vypočítá. My používáme Polynom, do kterého dosadíme nějaké parametry, já vám to za chvíli ukážu, jak to funguje a vypočítá heslo toho dne. To heslo v tu chvíli prostě nikdo nezná, nikdo neví, jaké to heslo je, ale server dokáže ten výpočet zopakovat. Když mu dáme stejné parametry, dokáže ho zopakovat. Čili vy, když potřebujete přistoupit na nějakou stanici, na nějaký server, na nějaký Linuxový server, vemte, že na Linuxu je to vlastně tak, že máte root, uživatel root a ten je jeden. Není to jako třeba ve Windows, kde v doméně můžete mít víc uživatelů s oprávněním administrátor. Jo? Čili tady je to ještě horší v tom, že prostě potřebujete pracovat jako root a potřebujete to sdílet. Takže když chcete to heslo, tak se připojíte k tomu serveru, zeptáte se ho na heslo dne pro tu danou stanici a samozřejmě je to zaznamenáno. Čili vy se to heslo dne dozvíte, ale ten systém prostě uloží, zapamatuje si, že se to byl vy, kdo si o to heslo řekl. Samozřejmě je potřeba se k tomu serveru přihlásit a je potřeba mít příslušnou roli. V budoucnosti tohle budeme mít i v LDAPu, my už to testujeme tak nějaké prostě velmi blízkém release, to budeme mít i pro LDAP, čili nebudeme měnit účty, které jsou nějaké prostě lokální tabulce, ale budeme měnit hesla účtů v adresáři, což je výborný třeba právě pro spolupráci s techniky třetích stran. Čili to řešení není takový, že by prostě se vás snažilo klepat přes prsty a hlídat, co na té stanici děláte, protože to je opravdu jako komplikovaná věc a často to vede k problémům, že vlastně ten vedlejší efekt takového řešení je omezení toho uživatele nebo různý problémy asi znáte při práci s takzvanými endpoint security softwary, ale to, že prostě to je známá věc, čili pokud pak tedy se stane něco, tak víte, ano, dneska si o to heslo
řekl tady pan Novák, omlouvám se, pokud nás poslouchá pan Novák, to jsem tak nemyslel. No a pak je jasný, že to byl pan Novák. A samozřejmě, protože je to heslo dne specifické pro tu stanici, tak ten útočník, nebo ten, kdo to heslo získá, se dostane jenom k té jedné stanici. A když bych chtěl na druhou, musel by říct o další a o další. Čili tímhle způsobem prostě, i když máte v té síti tisíce stanic, tak prostě víte konkrétně, ano, tenhle ten člověk si řekl o tohle heslo, mohl si o něj říct, to je v pořádku, no ale pokud se tam něco stalo, tak je velmi pravděpodobné, že tím viníkem je ten, kdo to Secure Winbox pro vás řeší celou tu problematiku, protože když se nad tím zamyslíme, tak potřebujeme nejenom ty agenty pro ty stanice a servery, pro dané operační systémy, ale můžeme se dostat do situace, kdyby se nám naopak hodilo, že by na všech bylo na stejné heslo. To je prostě proto, že administrátoři mají rádi skriptování, vytvoří skript a pomocí toho skriptu třeba chtějí všechno, na všech stanicích něco udělat. Proto máme řešení, i to vám ukážu při praktické ukázce, kterému říkáme tikety, to znamená, že je možné vystavit tiket, který vlastně slouží pro zjištění hesla na základě znalosti toho tiketu a nikoli na základě autentizace uživatele. To znamená, že je možné vytvořit tiket, omezit jeho platnost, použít ho v tom skriptu jako parametr utility a ta utilita prostě je schopná zjistit to heslo a třeba spustit nějakou instalaci z oprávnění administrátora. Mimo to samozřejmě můžeme dojít k tomu, že to je OK, tak výborný, ale my tady ve firmě máme ty všechny uživatele a jejich stroje rozdělení třeba do 3 skupin, je to úplně ten top management, pak je to třeba nějaký jako střední a nižší management a pak to jsou prostě řadoví pracovníci. A i v IT je to tak, že tady jsou 2 administrátoři, ty mají podepsanou nějakou speciální dohodu, ty můžou spravovat i ten nejvyšší management, pak tady máme 3, ty dělají ten střední management a pak tady máme 20 a ty dělají všechny ty ostatní uživatele. A nechceme, aby se dostali jedni prostě ti, kteří nemají, aby se dostali k těm stanicím těch šéfů třeba. Jo, z bezpečnostních důvodů možná jste třeba viděli, nebo to ve vaší organizaci je, že dokonce třeba šéf má svůj vlastní fax a speciální mail, aby tam prostě mohl přijímat nějaká prostě důvěrná sdělení třeba podobně. Je to v mnoha organizacích velmi důležité. Proto my podporujeme více konfiguračních domén, prostě můžete vytvořit konfiguraci a konfigurace znamená, že tam je jiné kryptování, teda jiná inicializace kryptování a kdo se tam nedostane, tak není prostě schopen zjistit, jaká hesla mají ty stanice nebo ty servery. To, jestli ten uživatel se k tomu nedostane, je řízeno přiřazováním rolí, čili nemám-li tu roli, nedostanu se, mám-li tu roli, můžu s tím pracovat. A samozřejmě, jak jsem už zdůrazňoval předtím, prostě všechno je auditováno, takže o cokoliv si řeknu, je zaznamenáno, ale je možný později to vyhodnotit. Teď na té stanici nebo na tom serveru je agent. Co je podstatné, ten agent nepotřebuje žádné spojení s tím serverem. Jak jsem zmiňoval, nějakým způsobem toho agenta inicializujeme a ten agent je schopen práce, aniž by ten server prostě se s ním spojil nebo se ten agent spojil s tím serverem. Takže je to perfektní i pro samostatně stojící stanice, pro cestující uživatele. Prostě server je schopen zopakovat to, co udělal agent a vypočítat, zjistit, jaké je heslo dne pro ten konkrétní den, kdy to potřebujeme vědět. Co je nového ve verzi, kterou vám budu ukazovat, je, že i přesto, že tam není potřeba žádné spojení, tak agenti nyní sami sebe reportují, ohlašují se tomu serveru. Takže je možné vidět, jestli a zjišťovat, jestli ten daný agent se ohlásil, neohlásil. Protože se může stát, že útočník, máme síť, stanice jsou v síti, můžou se spojovat se serverem a útočník se rozhodne, že zaútočí a připraví si prostě tu půdu tak, že toho agenta odstraní. Jo, protože jakmile se přihlásíte na nějaký
stroj jako administrátor, jako root, tak prostě máte všechna práva a dokážete to. Prostě pokud to umíte, dokážete prostě nejen našeho agenta, ale jiné agenty, prostě dokážete je odinstalovat, odstavit, zastavit, prostě to je možné. Ale jakmile ten agent se neohlásí, tak vlastně my víme, že se neohlásil, jo, čili to je vlastně kontrolní opatření a může pomoci odhalit takovou situaci. Uživatelé tohle všechno, o čem mluvím a co vám za chvíli ukážu, tak mají přístupné díky javascriptovému klientovi, který je zvlášť optimalizován pro desktop a pro mobilní zařízení, kde je méně paměti, méně výkonu, menší obrazovka. Na desktopu využíváme co můžeme. Čili pojďme se podívat, jak to vypadá. Já mám tady dvě virtualizované stanice. Mám tady stanici, kde jsem přihlášen do Security Boxu. Samozřejmě Security Box je integrován s naším SSL řešením, takže nemusím se přihlašovat. Já vám takhle ukážu, že mám tady bookmark Security Boxu, jsem přihlášen. Mimo to, jen pro zajímavost, samozřejmě my nepodporujeme jenom přihlášení, ale i skutečně bezpečnou práci, protože tady mám přístup k tomu, aby jsem zjistil prostě hesla, stanic, serverů a tak dále. Takže pokud třeba pracuji s kartou, nebo jsem pečlivý uživatel, nebo mám timeout, tak když se takhle odpojím, tak mě takhle odpojí ten Security Box. Teď jsem nedělal nic, že jo, to je browser, ale vlastně jsem se odpojil od toho SSL prostředí. Security Box dostal notifikaci, že jsem se odpojil a zareagoval tím, že v podstatě znemožnil i třeba jenom vidět to, co jsem si předtím otevřel. Jakmile se vrátím zpátky, tak jsem zpátky i v Security Boxu. A to skutečně takhle rychle. Já mám tady jenom obyčejné demo prostředí virtualizované stanice. Takhle třeba řešíme v nemocnicích a ve školách, aby se mohli uživatelé velmi rychle u jednoho počítače třeba střídat. Jeden odejde, druhý přijde a takhle rychle se do toho systému dostane. Čili tady mám otevřenou tu část Security Boxu, kde můžu zjistit heslo stanice. Tady na dalším desktopu mám spuštěnou stanici, tu jsem jenom nastartoval a čeká tady na přihlášení. Mám tady dva uživatele, myslím, že ještě nějaký další. User administrátor, jeho heslo znám, to mám tady jenom pro jiné dema a tady kolegu Gondka, tady mám jako uživatele, který je manažován tím agentem. Čili abych zjistil, jaké heslo dne má kolegův účet, tak já si tady kliknu, aby jsem to nemusel doplňovat. Samozřejmě můžu to i napsat ručně, napíšu zde jeho jméno uživatelské a požádám o sdělení toho hesla. Teď na schvál samozřejmě není vidět, co kdybyste se koukali, tak teď zavřete na chvíli oči a já se podívám a zjistím, že heslo dne je III 710. Tak to vyzkoušíme. Řekněme III 710. Chvilka napětí a voilà, jsme tady. A pardon, to je demo stanice psychiatrické nemocnice Bohnice, tak tady mi to SSL řešení to hnedka zamklo. Tak, jsem tady. Jo, to s tím nějak nesouvisí se Security Boxem. Čili teď já jsem se sem dostal, protože vím to heslo dne, které je tedy 710. A když se podívám do auditu, tak tady vidím, dneska máme 11. května a vidím tady prostě, že jsem ve 14:23, což ano, skutečně to bylo před chvilkou, že jsem si zjišťoval heslo pro tuto stanici, pro tohoto uživatele. Ta konfigurace může být taková, že to mám tady, přímo vám to rovnou ukážu, jak ta konfigurace vypadá. Ne, mám ji. Tady, takže já mám tady teď aktivní jenom jednu konfiguraci, jak jsem říkal, je možné přidat další konfigurace a mít třeba konfiguraci pro ten management a tak dále. Jo? A já v té konfiguraci, když tady přepnu do režimu editace, tak si vidíte, že si tady nastavím něco, čemu říkáme password seed base
A to je ta nejdůležitější věc, která vlastně zunikátňuje moji instalaci. Když nainstalujete Secure Inbox a takhle se sem podíváte, tak tady není napsáno TDP, je tam napsáno change it. Změň to, protože jinak to budeš mít stejný jako všichni ostatní. Takže já jsem si sem dal TDP a psal jsem si, abych to měl při prezentacích jednoduché, že generovaná hesla budou mít 3 písmena a 3 čísla. To samozřejmě můžu změnit, tady mám nápovědu, můžu si vymyslet všechno možné, tak, aby ta hesla sama o sobě byla bezpečná, když se mění každý den, a aby třeba byla odolnější proti útoku hrubou silou. No a potom v rámci té konfigurace si vyberu, jak chci pracovat na stanicích Windows, Linux a Mac OS X. Jo? Takže já, když si tady vyberu skupinu, a vybral jsem si skupinu admin, který na tom stanici mám, a pojmenování stanice NetBIOSem. Máme tady možnost si pracovat s tím, jak se objekt stanic jmenuje v AD třeba. Tak to znamená, že musím říci nejen pro kterou stanici, ale i pro kterého uživatele. Kdyby jsem si vybral jednoho uživatele, jo, tak to je defaultové, že to je administrátor, že to většinou tak je, ale i kdyby se váš administrátor z bezpečnostních důvodů jmenoval James Bond, tak tady můžete vyplnit a můžete s tím pracovat. Pak se samozřejmě Secure Inbox neptá na jméno uživatele, protože to je pevně dané. Proto se mě tady na to jméno uživatele ptal, protože neví, který člen té skupiny, prostě na kterého toho člena skupiny se chci přihlásit. Taky to ale znamená, že jakmile nějakého uživatele uděláte členem té skupiny, tak je vlastně s velice malým zpožděním, tam je nějaký náhodný čas do 10 minut, tak je vlastně tím agentem spravován nebo spraven, čili je mu nastaveno heslo, které ten agent vypočítá. A při výpočtu toho hesla, tak jak jsme tady vlastně vyplňovali ten formulář, tak při výpočtu toho hesla se dosadí to semínko, to, které je to nejdůležitější, které dělá vaši instalaci unikátní, dosadí se jméno stanice a dosadí se jméno uživatele. A z toho se vypočte a zkonvertuje do toho požadovaného formátu heslo uživatele. No, čili takhle já jsem se tady, takhle já jsem se tady jako uživatel Martin Gondek, M. Gondek, na tu stanici přihlásil. No, a jediný, co je, jsem zachycen v tom auditu. Já jsem zmiňoval v té části prezentace, že máme tikety, je možné tady vytvořit tiket, já si prostě řeknu o nový tiket, tak to bude prostě třeba nový tiket, jo. A jasně stačí mi, že je platný do půlnoci dnešního dne, jo. Můžu si ho takhle zobrazit, což je teda funkce pro mobilní telefony. Teď, kdybyste to takhle sejmuli vaším mobilním telefonem, tak tam budete mít link k serveru. Vy tady k tomu serveru nemáte účet, ale já ho mám, takže já když tady vyzkouším, jestli mi ten link funguje, tak se dostanu k tomu, že tady můžu tohle zavřu. Tadyhle máme Win7 TDP19, Win7, jo, tady máme stanici, ne, protože jsem tadyhle nevyplnil, ale já jsem nešikovný, omlouvám se, jak je to virtualizované, tak jsem nevyplnil toho uživatele, jo. Takže můžu i tady prostě požádat přes pomocí toho tiketu o heslo. Zase pro uživatele to není pohodlné, ale pro tu aplikaci, která je součástí instalace agenta, to umožňuje zjistit, že jaké je to heslo. Jo. Tady vidíme i v auditu, že i ta práce s tím tiketem je zaznamenaná, jo, čili to je ten můj nový tiket. Tady jsem se uklepl, příliš brzo zmáčknul Enter a tady už jsem se ptal
na tu správnou stanici. Čili to je funkce, která umožňuje prostě mít pod kontrolou, a to bych rád zdůraznil, to slovo kontrola, mít pod kontrolou účty stanic, účty serverů, máte-li prostě 200 Linuxových serverů, tak tímhle způsobem se nad tím můžete udržet kontrolu. V případě, že potřebujete někomu dalšímu, někomu novému dát přístup, tak mu dáte vlastně roli, a to jsem vám ještě neukázal tady vlastně v administraci. Já mám uživatele, většinu z nich jsem načetl z LDAPového zdroje, LDAPových zdrojů může být více, tady vidíte, že já tady mám 2 konektory do Active Directory, do eDirectory, a když pak se dívám na toho uživatele, tak tady mám třeba uživatele Choudou z eDirectory a ten má všechny role, jo? Které ho opravňují k tomu, aby mohl s tím pracovat, takže se dostane k těm heslům stanic. Samozřejmě takhle, jakmile někomu dám roli, tak mu dám to právo ta hesla zjišťovat. A zase naopak, pokud potřebuji z nějakého důvodu někomu ten přístup vzít, tak mu to roli odeberu a v tu chvíli ten přístup nemá a není schopen zjistit ta hesla a dobře, kdyby ten den si třeba 2 zjistil, tak ty na ten den má, ale ne těch dalších 2000. Jo? Čili je to velmi efektivní nástroj pro udržení kontroly nad přístupem k těm strojům. Tolik k Secure Winboxu jako takovému, v té části, jak jsem říkal, která produktu dá jméno. A my jsme do ní doplnili ještě druhou část, na kterou jsme velmi pyšní. To jsou takzvané bezpečnostní safey nebo safeboxy. Protože kromě toho, o čem jsme teď hovořili, máme ještě ten zbytek vesmíru. Cokoliv, to je prostě obrovské množství. V IT to jsou samozřejmě další zařízení, routery, switche, firewally, raidová pole, prostě desky v serverech, které umožní vzdálenou kontrolu. Je to ohromné množství věcí. Dost často to vychází tak, že když se všechny posčítají, tak je jich třeba 5x, 8x víc, než kolik je pracovníků ve společnosti. Jo? A zlaté pravidlo bezpečnosti říká, že by žádné heslo nemělo být použito vícekrát než jednou. To znamená, že by třeba každý switch měl mít svoje heslo, každý router, každý firewall a tak dále, jak jsem tady vyjmenovával. Primárně proto, že pokud útočník prostě to jedno heslo získá, tak aby se nedostal nikam dál, aby to nebylo tak snadné, že prostě všechny switche mají heslo Kopretina a všechny firewally mají heslo mateří douška. To pak samozřejmě po prolomení je problém. Jo? Zvláště třeba ve větších institucích zařízení víc. A tyhle zařízení jsou nejčastěji prostě samostatně stojící, mají nějaké možnost zadat jednoho uživatele. Jo. Ty raidy většinou je velmi obtížný třeba to heslo změnit. Myslím obtížný v tom smyslu, že třeba musíte restartovat, což ale znamená, že v případě toho serveru ho musíte zastavit všechno se na něm běží a zase to spustit a tak dále. Takže je to nesnadný. My jsme zažili u zákazníka, který si pak koupil Secure Winbox, že měli správce, se kterým se nerozešli v dobrém, no a měli, řekněme, nějakých 2300 cca položek, jo, který ty správci znali, věděli, takže když ten člověk odešel nebo byl odejít, tak si sedli a řekli, OK, co budeme dělat, jak prostě zpátky získáme nějakou úroveň bezpečnosti a dohodli se na tom, že prostě všechno, co on ví nebo má databázi, ve který to je, takže to změní. No a byli velmi překvapeni tím, jak to bylo prostě časově náročné, nakonec si na to najali nějakou firmu, ne nás, a trvalo jim to asi 6 týdnů, než opravdu všude prostě dokázali nastavit nová hesla, ale než si mohli říct, OK, už není nic, co by teda ten bývalý pracovník věděl, a taky to stálo teda ohromné peníze. No, čili to jsou jak takováhle typicky IT zařízení, tak to jsou samozřejmě nějaká zařízení, prostě samostatná zařízení. To může být cokoliv. Jo. Dneska prostě máte nějaké přístupové údaje do nenápadných prostě věcí, tak, abyste mohli prostě programovat konvektomat a analyzátor krve a tak dále, a je tam nějaké jméno, heslo. Samozřejmě kromě toho
taky každá organizace, každý člověk má velmi mnoho jmén a hesel a třeba certifikátů pro věci, pro systémy, které stojí mimo vás. Vy se tam připojujete. Jo, různý e-shopy, portály vládní, kterých přibývá, musíme hlásit tohle a tamto. A teď třeba e-shopy, mluvili jsem s majitelem firmy a on mi říkal, my žádné e-shopy nepoužíváme, to jedině přes mou mrtvolu. A mě překvapil tím a říkám, no ale tak dobře, rozumím. A co třeba, jak manažujete své mobilní telefony, můžeme se tady slečny na recepci zeptat. Tak jsme se zeptali a slečna říkala, no přihlašuju se tady do portálu Vodafonu a tam to manažuju, že jo. Já říkám, OK, a jak objednáváte tady tu vodu, no to se přihlašuju do Aktivy, že jo. A jak objednáváte tamhle to, no to se přihlašuju tamhle. A nakonec se ukázalo, že teda těch e-shopů používají hodně. No a slečna se nakonec přiznala, že hesla do těch e-shopů má napsaný na zadní straně toho tvrdého papíru v tom stojacím kalendáři. No. Takže pan vedoucí nebo pan majitel byl překvapený, že si to neuvědomoval. Jenom si to neuvědomoval. Ani sám jsem to já sám neuvědomil, pokud jsem se tím začal zabývat. Nedávno jsme se tady s kolegy přebíjeli, jak jsme na tom. Tak já prosím vás takovýchhle různých přístupů, teda včetně datových stránek, tak v mém sejfu těch, co jsou jako moje, nesdílíme s nima, mám 98 aktuálně. Samozřejmě pak jsou ještě další věci, které takovouhle povahu nemají, ale stejně potřebujete uchovávat v tajnosti, potřebujete uložit tak, aby se k ním nikdo bez vašeho vědomí nedostal. A samozřejmě, když je něco tajný, tak jasně, jsou nějaká tajemství, temná tajemství, která by neměla spatřit světlo světa, nebo to světlo by je nemělo osvítit, ale většina tajemství má tu povahu, že tajemství znamená, že vy to chcete sdílet ne se všemi lidmi, ale s nějakou vybranou skupinou. 1, 5, 50, to je jedno. Čili chcete sdílet a to znaky znamená, že jim to nějakým způsobem musíte předat. Jo? Čili nejen to, že by k tomu měli mít přístup a měli by to mít stále nějakým způsobem chráněný, ale jim to potřeba i nějak doručit. A samozřejmě taky, když se bavíme o heslech a říkáme si, jo jasně, měli bychom prostě mít všude různá hesla, tak ta hesla se taky musí vymyslet. Jo? Čili je potřeba mít dobrý generátor hesel. Takže co my potřebujeme? My potřebujeme úložiště, které zvládne ty nejčastější prostě tajemství, s kterými pracujeme. Hesla, certifikáty, soubory, třeba taky detaily, kreditní karty a tak podobně. Tak, aby jsme mohli pohodlně tyto typy tajemství uložit. Potřebujeme něco, co bude opravdu naše, kde budeme mít jenom my přístup. Prosím vás, často vidíme lidi, že si uloží si třeba soubor na síťový disk, Excelovou tabulku, v ní jsou hesla, to se běžně děje. To ale není bezpečné místo, protože všechny ty souborové systémy a třeba i některé konkurenční bezpečnostní systémy jsou prostě takové, že je tam administrátor a ten může všechno. Asi jako když jsem mluvil o těch lokálních heslech, tak u nás administrátor je taky auditován a nemůže všechno, ale třeba v tom ADčku prostě administrátor si přečte heslo jakýkoliv stanice, protože má prostě práva na celou doménu a to je vlastnost objektu stanice. Řešení, který my tady prezentujeme, respektujeme to, že nechcete, aby tam ten administrátor měl přístup, pokud mu ho sami nedáte. A žádný přístup znamená žádný přístup. Není tam žádný PUK, který by to umožnil. Není to prostě, není tam žádná zadní vrátka. Nelze to zjistit z zálohy a tak podobně. Specifická věc, co potřebujeme, je chytré řešení, které by nahradilo bílou obálku. Že? Bílá obálka, léty vyzkoušený systém, administrátor napíše svá hesla papír vloží do obálky, tu zalepí a dá to do trezoru třeba ve finančním oddělení. Administrátor má rád jízdu na horském kole, sjíždí kopec, něco se mu stane, už nikdy nepřijde, bohužel. A organizace teda má tu bílou obálku, vyndají z trezoru, otevřou a měli by tam mít ta hesla. Samozřejmě realita je taková, že administrátor ne vždycky tu obálku updateuje, na druhou stranu administrátor se taky nemůže být jistý, jestli někdo neotevřel, takže to může být spíš zdrojem mnoha problémů, než výhodou v takové situaci. Potřebujeme nějakou chytrou náhradu, která nebude trpět těmito problémy. Jo.
To všechno, o čem tady mluvíme, musí být snadné. Kdyby to nebylo snadné a to uživatelé nebudou používat. A když to uživatelé nebudou používat, tak je to na nic. To je realita. Musíme dát něco, co jim řekneme, vysvětlíme, tohle je bezpečnější, toho se nemusíte bát. Tímto způsobem můžete prostě ukládat, sdílet, plnit své pracovní povinnosti a musí to být snadné. A to sdílení, proč se mi tohle děje, jak neopatrně jsem pohnul myší, tak. A to sdílení tady musíte mít pod kontrolou. Vy sami se rozhodnete, s kým budete sdílet. To je trochu v souvislosti s tím, co jsem mluvil předtím, ne administrátor, ale vy sami rozhodnete, s kým sdílíte. A samozřejmě jakýkoliv přístup k těm informacím musí být auditován. To znamená, že když někým sdílím, tak to ještě neznamená, že mě nezajímá, jestli k tomu přistoupil nebo nepřistoupil. To, že s ním sdílím, znamená, že mu dávám možnost přistoupit. Pokud přistoupil, tak o tom chci vědět. Takže zase pojďme na živou ukázku, jsme ještě taky měli dost času pro pana kolegu, který má svou prezentaci. Tady je ta druhá část, Saveboxy, kdy vlastně každý uživatel může vytvářet Saveboxy nebo jejich skupiny. Vytváření skupin nesouvisí s nějakou organizací, to není o tom, jako by se vytvořilo mnohokrát vnořené záznamy, jde čistě o přidělování práv. Tady já proto mám skupinu ICT jako příklad a v ní, jak jsem zmiňoval, firewall, routery, servery, abych mohl, kdybych chtěl dát někomu práva na všechny ty tři trezory, tak abych to nemusel dělat jednotlivě, ale stačilo by dát práva do toho rootu té skupině ICT. Tady se vždycky můžu podívat, jaká práva mám já a mají ostatní. Tady vlastně já jsem vlastníkem, jsem Joe Doe, vidíte, že nemůžu odstranit sám sebe, tyhle možnosti jsou tady zašedlé, jsem Joe Doe přihlášený, jo, a jsem tady přiřazen přímo. Jsou tady další uživatelé, admin, který práva zdědil. Proč to je takhle uděláno? Protože vy můžete v rámci prostě třeba nasazení v organizaci říct, podívejte se, vytvořte si pro sebe, jaké chcete trezory, to je pro vás benefit, bonus, ale ty pracovní trezory vytvořím třeba já, budu řekněme ICT manager, vytvořím tuhle strukturu a vydám pokyn, že všichni, kdo pracují s routery, tak jim sem třeba dám přístup a všechna hesla budou tady. A tady se budou sdílet, tady se budou modifikovat. Když se tady prostě podívám, tak sem třeba takhle přidám jednoduše heslo, řeknu tomu třeba, já nevím, takhle, jo, dám si sem adresu, abych tady měl všechny informace, tak to bude třeba takovýhle router. Login bude třeba, já nevím, třeba admin, tady dáme, jo. A teď dejme tomu, že jsem v situaci, že nechci použít to heslo, který jsem tam měla, ale potřebuji nějaký nový a už se mi nechce ho vymýšlet. Nehledě na to, že když člověk vymýšlí hesla, tak do toho vždycky dá něco ze sebe. To znamená, že ty hesla, který vymýšlí jeden člověk, mají cosi společného a co to se usnadňuje útok. Tak já si ho nechám vygenerovat. Tady jsem jenom stisku generátor a mám tady prostě krásné, bezpečné heslo, které můžu použít. Takhle ho třeba vezmu do bloku, vezmu si ho do bloku a v druhém okně budu manažovat ten prvek, uložím tam to heslo a mám nastaveno. Tady řeknu takhle. Teď, co musím udělat, musím dát svůj access kód. To je právě ta bezpečnost toho řešení, že bezpečnost není postavená na mém jméně a na mém hesle, které je převzaté z adresáře, protože to má pod kontrolou admin, ale je to postaveno na vlastně klíči, přístupovém kódu, který znám jenom já a myslím, že mám 1, 2, 3, 4, 5, no vida, a tím způsobem já prostě můžu uložit. No, čili tady takhle já jsem si uložil nový záznam a všichni, kdo mají sem přístup, tak mají k tomu, můžou přistoupit k tomu novému záznamu. Tady vidíte, to jsou ty zdědění, ten zděděný přístup a tady mám uživatele Martina Smise, který má přístup jenom sem. Nemá přístup tady do ICT, tady není, ani tady, ale v tom jednom trezoru, to byly routery,
tak tady přístup má. Čili z toho se dá teda odvodit, že Martin Smith je správce routerů. A vidíte, může číst, může modifikovat, ale nemůže nikomu dalšímu ten přístup přidat. To je právo moje jako právo vedoucího oddělení. Takhle si stejně můžete představit jakékoliv oddělení, že jak jsem říkal, dneska už to zdaleka není jenom o IT, dokonce byste mohli říct, že možná ve finančním oddělení nebo v nějakém logistickém oddělení mají srovnatelný počet hesel, protože pracují s tak obrovským množstvím prostě těch věcí mimo, těch bank a portálů a objednávkových systémů a tak dále, že si to nezadá s tím počtem prostě, se kterým pracuje IT. Jo, a samozřejmě, jak jsem zmiňoval, mám tady audit a tady zase mám audit, to je to, jak jsem vytvořil ten account, já jsem k ničemu jinému nepřistupoval. Tady vidíte, že v tom auditu není, že jsem se díval do toho trezoru, protože to z pohledu jako ohrožení nebo bezpečnostního není zajímavé. To můžu. Audituje se až to, když k něčemu přistoupím. To znamená, když to třeba dekryptuju. Jo, když prostě si tadyhle vlezu a chci se na to podívat, tak zadám, jo, podívám se tady, jaké mám heslo v bance. Tady vidíte, že mám nastavené bezpečnější heslo, jo, a potom vlastně v tom auditu mám hnedka nový záznam a vidím, že jsem si tady přečet z trezoru private, který se prostě jmenuje private, záznam moje banka. Jo. Takže pak samozřejmě můžu examinovat, pokud tam mají práva jiní uživatelé, tak se můžu podívat, jestli mi to četli, nečetli a podle toho pak dál postupovat. Já skončím teď s mojí prezentací a dám slovo zpátky paní Dvořákové. Samozřejmě budu tady dát k dispozici na konci pro případné dotazy a děkuji vám všem za pozornost. Ano, děkujeme Václavu Šavšovi, řediteli společnosti Továrna na dokonalé programy. A nyní již avizovaný vstup našeho zákazníka Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Pan Jan Krejčí z IT oddělení pohovoří o využití řešení Secure Winbox v jejich prostředí. Takže já děkuji. Jmenuji se Jan Krejčí a na Právnické fakultě pracuji na pozici IT administrátora. V dnešní mojí prezentaci vám představím naši instalaci Secure Winboxu. Na několika slajdech vám ukážu, jakými vlastnostmi nás Secure Winbox zaujal, jak ho u nás provozujeme, jaké funkce aktuálně využíváme a ještě jaké funkce bychom mohli využívat i v budoucnu. Tak, Secure Winbox má jako dobrý licenční model. Je celkem mnoho zajímavých softwarových produktů, ale mají třeba tak komplikované licencování, že už je to prostě cenově nezajímavý. V Secure Winboxu se licencuje jenom to, co se používá, to znamená tím myslím, že když si třeba z nějakého adresáře importnete 1000 uživatelů, tak licencujete jenom ty uživatele, který prostě mají aktivovaný v tom Secure Winboxu účet. Navíc teda je Secure Winbox český produkt, takže pokud máte nějaký problém nebo chcete nějakou funkci, která ještě není obsažená, tak není problém se domluvit a sám jsem i takovou funkci využil. Další věc je teda, že Secure Winbox se bez problému integruje s vaším prostředím, takže nejčastěji, co si v většině případů z Active Directoru, v našem případě C-Directory, určitě nikdo z IT administrátorů nechce uživatele zakládat ručně v dalším systému a zase nechce nahánět uživatele, aby šli si zadat znova nějaký hesla do dalšího systému, takže jedna z základních věcí, aby ten nový systém, který zavádíte, byl schopný spolupracovat s tím, co máme. Další věc je fajn, že teda není to jenom pro Windows, jak už bylo zmíněno. To znamená, můžu si to provozovat nejenom ty klienty, ale i tu serverovou část. Nejenom na Windows, ale i na Linuxech. Tak a taky je dobrý, že teda je možné, když budete nasazovat ve vlastním prostředí, nasadit i bezproblémově vlastní certifikát na šifrování komunikace, a to přímo jednoduše z webového rozhraní z administrace, nemusíte nic řešit s bokem z příkazové řádky. No a snad taky poměrně důležitá věc je v dnešní době, že
že to prostě provozujete někde u sebe v serverovně, kde všechno máte hezky pod kontrolou, nic neběží, někde Bůh ví kde v cloudu, kde nad tím nemáte vůbec žádnou kontrolu. A hlavní funkce, kterou jsme se rozhodli momentálně využívat, je teda funkce bezpečnostních schránek. Řešení jsme nasadili tento rok v lednu a vlastně importujeme teda uživatelské účty z eDirectory. Systém nám běží jako virtuální server na CentOSu a používáme teda vlastní SSL certifikát vydaný veřejně uznanou certifikační autoritou. Tak hlavní teda využití, jak už jsem zmínil, ukládáme v Secure Windowsu postupně všechny přístupové hesla do interních i externích systémů, jako jsou naše serverové administrátorské účty, webové přihlašovací údaje do nejrůznějších e-shopů a portálů. V Secure Winboxu máme taky uložený klíče pro některé softwary, ale i třeba defaultní hesla pro různé modely tiskáren, třeba pro případ resetu do továrního nastavení. A třeba pro uživatele to využíváme tak, že jim například tímto prostřednictvím přidělujeme různé přihlašovací údaje do specifických e-mailových konferencí. Tak a další samozřejmě už zmíněná vlastnost příjemná je, že přímo Secure Winbox umí vygenerovat sám dostatečně silný hesla, nemusím někde hledat nějaký webový generátory hesel, rovnou ty hesla můžu vygenerovat v Secure Winboxu. A samozřejmě pokud je teda potřeba, můžu rovnou potřebný hesla vyzdílet dalším uživatelům. A to velice jednoduše, není to nic složitého. A přestože používáme systém relativně krátkou dobu, tak ještě v budoucnu uvažujeme i o využívání jeho dalších funkcí, jako je například ukládání osobních certifikátů uživatelů, ukládání zvlášť citlivých souborů a ještě přemýšlíme o možnosti zabezpečit taky lokální administrátory v pracovních stanicích uživatelů. Tak asi to, co nejzajímavější, teda největším přínosem je pro nás centralizace všech těch přístupových údajů do různých systémů na jednom místě. Velmi snadnou možností je sdílet s dalšími uživateli. Velice snadné zjištění, kdo pracoval s jakými údaji, které jsou pak dostupné v auditu. A samozřejmě taky fajn věc je, přestože je přístup z webu, tak je i možný odkudkoliv a je k dispozici i mobilní verze pro mobilní zařízení s malým displejem, kde je ta webová stránka jednodušší. Tak to bylo v rychlosti takhle vše, co jsem měl pro vás připravené. Děkujeme vám, pane Krejčí. Já teď dám prostor na vaše dotazy, vážení posluchači. Takže pokud máte nějaké dotazy, prosím, můžete se ptát teď. Pokud byste teď právě neměli nějaké dotazy a nějaké vás napadly dodatečně, je samozřejmě možné nás kontaktovat jakkoliv. Znáte naše telefonní číslo, znáte naše e-mailové adresy. Takže pokud nejsou žádné dotazy, tak já bych ještě jednou poděkovala Václavu Šanšovi, který měl v úvodní části, anebo té první části, na starosti představení a ukázku řešení Secure Winbox. A zároveň bych chtěla poděkovat panu Janu Krejčímu z Právnické fakulty Univerzity Karlovy, který nás seznámil, jak řešení používají oni. Takže vážení milí posluchači, děkujeme vám za váš čas. V tom případě, pokud nejsou dotazy, já bych považovala dnešní webinář za ukončený. Mějte se hezké odpoledne a budeme se těšit někdy na slyšenou.